Vazbářské vlastně náměstí je naprosto zaplněno. Po 20 letech bez časí se vrací do naší vlasti dějiny. Slibuji věrnost České republice. Bulvár, slovo, které se v těchto dnech sklonuje snad ve všech pádech. Máme ho i u nás? Operace Olovo. Operace Olovo. Chceme, aby se vyjasnilo, za jakých okolností novináři mohou krýt své zdroje. Na americká velkoměsta New York a Washington se zřítilo několik letadel, která byla unesena. Pražského Žižkova a z chudobných pomerov sa dostal do popredných českých médií. Mal len 17 rokov, keď sa ocitol ako spravodajca vo vojne v Juhoslávii. Bol blízko drog a zažil aj moment, keď mal ako mladý muž pušku pri hlave. Kvôli rómskemu pôvodu musel o rešpekt ako novinár tvrdo zabojovať. Okrem iného má korene na Slovensku a tento rok získal ako prvý Róm ocenenie Magnézia litera. Mojím dnešním hostem je redaktor, komentátor portálu Idnes, e Patrik Banga. Děkujem, že jste si našli čas. Dobrý den, díky za pozvání. Na skavčích hor zdraví Jana Dudáková. Tři generace, tři klíčové etapy české novinařiny. S těmi, kteří jsou a byli u toho. Speciální podcastová série pořadu Newsroom ČT24. Generace. Patrik, vaše moto v rajzně Nepoznám slovo nejde. Zažili jste ale počas vašej novinářské kariéry někdy moment, kdy jste se skoro tohto mota zdali? Kdy to naozaj vyzeralo tak, že to už nepůjde? No tak zažil jsem situaci, kdy to už opravdu nešlo. Například, když mi v půlnoci zavolal Radovan Krejčíř tak, a chtěl, abych natočil reportáž, ve který by se otevřelo to, to jeho téma znova v médiích, tak tomu jsem musel opravdu jako vysvětlovat, že to fakt jako nejde, že to prostě nikde neprojde. A pak jsem taky zažil situace, kdy, mm, kdy mi lidi hodně nadávali, chodilo mi hodně dopisů do redakce, kdy lidi prudili vlastně s tím, že jako Rom nejsem dostatečně kvalifikovaný na to, abych mohl dělat redaktora třeba tady v české televizi. A to byly ty momenty, kdy jsem si říkal, že se na to prostě vykašlu, že to nemám zapotřebí si nechat hmm. furt nadávat od někoho. Ale v zásadě, uh, on se člověk vyspí a druhý den to jako přejde. A to jsou věci, na které se dá jako zvyknout, v zásadě, protože myslím, že těch pozitivních věcí uh, v tom novinářském životě je vždycky daleko víc než těch negativních. Takže prostě, i když jsem zažil situace, kdy se mi prostě už nechtělo, tak, uh, tak se to vždycky nějak udělalo. Aké výhrážky vám chodily? Ježíš Maria, to je, to, je, to je, mě vyhrožovali snad všim jako mě vyhrožovali zabiti, mě vyhrožovali zbyti, mě vyhrožovali všem. Ale myslím si, že jednou jako nastal moment, kdy prostě mi začaly chodit fotky mýho synka, jak jde ze školy. A to už byl fakt jako průšvih. Mm -hmm. A to už jsme teda šli na policii, pána našli, obvinili, odsoudili. A pak mi teda vyhrožoval druhý, tak ho znova odsoudili. A takže to už řešila policie a to už bylo dost nepříjemný. Ale na druhou stranu, já si myslím, že každý novinář, který občas chodí po takových tématech, které nejsou úplně uh, korektní nebo pro všechny přijatelné, tak, tak prostě se stane terčem nějakých nadávek nebo urážek nebo, nebo výhružek. Prostě. Ale to... Myslíte si ale, že ta nálož těch výhrážok byla větší, protože jste Rom? No o tom vůbec nepochybujte. O tom vůbec nepochybujte. Protože uh, ono jako v tom českém mediálním prostoru, on jak je malinký, tak se všechno jako zapamatuje. Čili uh, jednou o mě napsal nějaký redaktor z nějakého fašistického prostě plátku, že mám šestříc zvláštní školy. A nevěřila byste, mě jedna a doteďka fur vysvětluju, že nemám šestříc zvláštní školy. A ty lidi prostě mají tendenci tomu hrozně rychle uvěřit. Zvlášť, když devoroma. Uh, Čili je potřeba prostě furt vysvětlovat těm lidem, že to tak není. A pak prostě, bohužel, jako některý lidi mají tendenci ty Romy brát jako občany kategorie B, C, D, F, G, takže si myslím, že vám prostě můžou nadávat. Zeptejte se tady Ríši Samka, co mu občas lidi napíšou. A nebo zrovna nedávno... Zrovna nedávno mu vyhrožoval nějaký pitomec nebo nadával někde na demonstraci, mm, že jo, mm. a tam prostě zase, jo, to byl prostě romský původ, co dělá jako cykánský v uvozovkách novinář prostě na demonstraci. Tak jako pro boha je tu redaktor České televize už 21 let, jo. Je to slovo cikáň, cigáň po slovenský citlivé pro vás Romov? To byste musela chápat princip toho slova. My si neříkáme Romové, protože bychom si to schválili v roce 71 v Londýně. My si říkáme Romové, protože to vychází z našeho jazyka a Rom je vlastně muž nebo člověk taky v jiném významu. Čili pro nás to slovo cikán už dneska, Uh, to, ta, to má hrozně negativní konotace. Dneska si řeknete cykán, mm -hmm. tak si představíte zloděj, příživník, já nevím, prostě pobírač dávek, všechny ty negativní věci, které z toho slova ty média udělali, stejně jako nepřizpůsobivé. To je taky takový umělý slovo, který někdo vyrobil, někdo, paní, paní Řábková v komutově. Uh, takže uh, když dneska řeknete někomu, že je cykán, tak podle mě už ho jako fakt urážíte, protože ten význam už je někde úplně jinde. Jo. Před, ještě myslím si, že za minulého režimu nebo krátce pro revoluci přece jenom. Uh, ty Romové na to byli víc zvyklí. Uh, zároveň to cykán znamenalo prostě, já nevím, že že cykánská hudba třeba si každý představuje mm -hmm. toho primáše, že o toho hudebníka jak někde hraje, nebo cykánský krásný cikánský holky. Cykánský diabli na Slovensku. No, to je kapela, no, ale to je taky dobrý mix mimochodem. Jo. <laughs> ale jo, zkrátka dobře, to, to slovo už dneska dostalo úplně jiný význam, takže si myslím, že je víc urážlivý a hanlivý, než bylo kdy předtím. Aby si naši posluchači, diváci vedeli lépe představit, jaký nezvyčajný je vůbec váš novinářský příběh, popište nám vaše dětstvo. kde jste vyrastali, s čím jste dennodenně zápasili. Já ja jsem... Uh, ja, mně asi každý ví, že jsem ze Žižkova. Hmm. já ja se celý život hlásím k Žižkovou, ale já ja jsem se paradoxně narodil, narodil na Vinohradech. Já ja jsem se narodil v Londýnský, protože v porodnici zrovna malovali, takže... Hmm. Já jsem vyrůstal na Žižkově, kde jsem e, v tom opravdu tom nejmenším dětství e, vyrůstal v té romské části toho Žižkova. Žižkov se rozděloval na několik částí a e, zrovna to kolem té ulici Bořevojová, kde jsme bydleli my, tak ještě furt patřilo jakoby, k té romské části. Čili já jsem bydlel v ulici, kde bylo asi 40 hospod, e, bydlelo tam asi tisíc Romů a, a v podstatě kamkoliv jsem přišel, tak tam jsem byl doma, což bylo super. Jo, taky jsme kousek měli stadion Viktorky Žižkov, kde jsme mohli chodit na fotbal a, a ta komunita tam jako fungovala. Že jste si zabehli jako do rodiny. Jasně, kdekoliv. A to, to tím, že nebyly mobily, jo, a žádný Rom neměl telefon, jo. mimochodem, že mm. telefon to byl úplně, jako představa, že budeme mít telefon, byl úplný s my jsme byli ve čtvrtém patře ve výtahu, bez výtahu a topili jsme briketama, jo, což jako dnešní děti si vůbec neumí představit, jo. Ale uh, v podstatě to fungovalo tak, že Vždycky máma zavolala z okna, kde jsme a jiná teta zavolala jako o 50 metrů dál, že jsme u nich. Tak dobrý! <laughs> Takže já jsem žil v takové komunitě. Uh, ono to asi ne, nebylo příliš jako nepodobný uh, těm osadám, které jsou dneska. Akorát uh, ekonomicky na tom ty pražský domové samozřejmě byly daleko líp mm -hmm. než, než ty slovenští domové dneska. Čili uh, byla to taková modernější vlastně osada, bych řekl tak jako hezky. No a uh, pak jsme se přestěhovali v roce 90, jo, já nevím, 91, nebo prostě krátce nějak, co jsem nastoupil do školy. E, tak jsme se přestěhovali na IP Pavlova, což byl úplně jiný svět. To tam, tam prostě, tam bylo metro a milion lidí a, a tam to nevypadalo tak hezky, jako tam vypadá dneska, že jo. Mm -hmm. To byly opravdu špinavý, hnusný, podloubý, žádný, žádný romové vokolo, čili jo, tam jsem se musel naučit zase ten, ten jako Dark Side of the Moon, <laughs> tu odvrácenou stranu a, a začal jsem žít mezi těma gádžama a učit se vlastně fungovat i mezi majoritou, což pro mě, mě bylo teda iné. dost komplikovaný. No? Mm -hmm. Když jsme se před <hý> rozhovorem spolu rozprávali, tak jste mi hovorili, že jste jako chlapec záviděli dětěm v škole obed. To byl luxus? Víte, ono to vycházelo z, sociální, jako z toho sociálního zařazení Romu, jo? To, Na no to by jsem potřeboval další tři hodiny toho yes. pořadu. Protože v 90. letech to prostě fungovalo tak, že uh, před revolucí všichni měli práci, protože ji mít museli. Kdyby ji neměli, mm. tak by šli do vězení. Najednou přišly 90. leta a lidi začaly podnikat a firmy, které dřív najímali Romy, protože Romové tu tradičně dělali jako zednický, výkopový práce, dráteníci, kováři. Si máme spoustu tradičních vlastně... si říkám, že Romové tady postavili republiku. Bez Romů byste tady si nezatelefonovala, nebo si nezašla na záchod, protože kanalizaci tady postavili Romové, jo? Mm. A najednou prostě se začaly uh, uh, najímat, jakoby, lidi z bývalého sovětského svazu uh, a... Uh, ty doma prostě nebyly schopný konkurovat. A najednou tam nebyl žádný prostor, jak ty domy uplatnit na tom trhu práce. Čili uh, ta práce najednou nebyla. Najednou se z Romů staly nezaměstnavatelní lidi, protože vzdělání tam bylo jako velký výpadek. Uh, oni neměli i oni nepodnikali, nemohli konkurovat cenama, to prostě nešlo. A najednou jste se dostala do situace, kdy se fakt rozevřely ty nůžky sociální. A ty Roma se fakt dostaly na okraj úplnej. Čili já jako dítě si přesně pamatuju, jak jsem se dával vždycky před tou jídelnou, kde chodili ty mý spolužáci na ty obědy. A čuchal jsem to to jídlo, no, mm -hmm. protože my jsme na obědy prostě nikdy nechodili, protože jsme ani neměli, že Mimochodem, uh, celý život jsem přemýšlel, jak chutná koprovka, protože u nás se doma koprovka samozřejmě nejedla, to, to má, máma snad nikdy neuvařila. A jak si vždycky ty spolužáci nosili tu koprovku, tak jsem furt přemýšlel, jak ta koprovka asi jako chutná. A když mi bylo asi 14, 13 a vydělal jsem si první peníze pořádný nebo větší, tak jsem šel do hospody a dal jsem si tu koprovku, abych konečně teda ochutnal, <laughs> jak ta koprovka chutná. A jako chutila. Skvěle, doteďka ji miluju, jako manželka, jako vždycky, když mě chce potěšit, tak uvaří koprovku. Vy nemáte za sebou, Patrik, vysokou školu. Uh, pre dieťa musí být náročné, keď musí riešiť existenčné veci. Um, vybudovať si pozitívny vzťah k škole, keď je ťažké sa vôbec naučenie sústrediť. Aký ste ten vzťah k škole mali vy? A přemýšlím, kde by se u mě vzal pozitivní vztah ke škole. <laughs> já jsem byl hrozný žák, příšerný. Mm -hmm. Já jsem chodil furt za školu, místo školy jsem chodil mít auta na křižovatku, anebo stavět stánky a prodávat zeleninu a vydělávat si peníze, takže uh, mě museli učitelky úplně nenávidět. Uh, na druhou stranu, m, já myslím, že mi to docela rychle myslela. Myslím, že jsem nikdy nedostal z češtiny třeba dvojku. Ale uh, já jsem byl hrozný záškolák. Uh, občas jsem se popral ve, ve škole, protože uh, v mládí jsem uh, velmi často řešil takový ty nadřazený spolužáky, kteří měli pocit, že mi můžou nadávat, tak jsem je řešil pěstma, protože to bylo jediné, co jsem vlastně proti nim měl. A, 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 tak, a pak jsem byl hrozně na ženský taky, takže... <laughs> takže... Takže ve byl... roky. Strašný, strašný. Kdyby tohle dělalo moje dítě, jako zabiju. <laughs> No takže e, můj vztah ve škole, ke škole byl opravdu velmi negativní a doteďka nechápu, jak jsem dokázal odmaturovat, ale jako v, v pohodě udělalo se, odmaturoval se maturitní vysvětšení, které jsem dlouho neviděl, ale někde je ve služce, takže dobrý. Napřík tomu máte prehled. Uh, Nebyl ale chybající vysokoškolský diplom problém vo vaší novinářské kariére? Nikdy. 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 Mm -hmm. Já myslím, že jako... Mh, víte, já občas přednáším na, na vysokých školách, a občas mám pocit, že dnešní vysokoškoláci nemají, já to nechci říct, aby to, aby to vyznělo hnusně, jo, ale hmm. oni nemají prostě 10% praxe nebo jako toho tahu na branku, co jsme mývali my. Víte, v těch devadesátkách byla televize nebo noviny byly fakt top zaměstnání. abyste se tam dostala, tak jste musela být top. Dneska už může být novinář každý. Dneska prostě vytáhnete mobil, položíte ho do stativu a za deset minut můžete vysílat a nazbíráte takových sledujících, že se vám o tom může zdát. S pravodajským servlům se vám o tom může zdát. Ta doba bohužel tak pokročila, nebo já nevím, jestli bohužel, ale jo, pro mě bohužel, tak pokročila, že dneska už každý cvakne mobilem jakoukoliv fotku, natočíte video za tři vteřiny. Dřív jste to musela všechno domyslet, na všechno jste se musela mít tři, čtyři zdroje, jinak vás editor vyhodil. A, a, prostě jste všechno musela dopilovat úplně doplná, aby vás do těch novin dali. Takže škola nie, to, k tomu jste nemali pozitivní vzťah, ale teda mali jste pozitivní vzťah k čítání, k, k zjišťování si informací. Já jsem hrozný čtenář, strašný, doteďka jsem. Mm -hmm. já, já, když jsem byl malý, tak v, v knihovně si myslím, že jsem to mohl rovnou bydlet. V Lublenské ulici bydla, byla knihovna na rohu a tam už se, ty, tam už se mi smály vlastně, protože já jsem četl všechno. Já jsem čet česky, slovensky a furt, furt, jsem ležel v knihách. To, a od malička jsem to takhle měl. A od malička jsem psal. V dětství vás vraj volali pletkár, což teda znamená <laughs> po slovenský klebecník, ale po český teda drbna. Už v dětstve jste teda rádi sledovali Dianě okolo vás. Tam se začaly prejavovat vaše novinářské vlohy? Kde můj dědeček uh, udělal pro mě tu věc, nebo nevím, jestli to nebyla náhodou chyba, jo, těžku, protože on mě naučil číst, když mi byly asi čtyři roky. Takže já, když mi byly čtyři, jak jsem uměl číst, a když mi bylo pět, tak jsem uměl psát. Mm -hmm. Jakože ne dobře, ale já doteďka neumím dobře psát, ale protože jsem přeučený levák, ale, ale zase mám 180 hůzů za minutu na vesnici. o mě prostě naučil číst, takže já jsem furt ležel v novinách a tehdy vycházela, jmenovalo se Večerník Praha. prodával to Kamelot na Pavláku, tam stál před metrem a prodával ty noviny. Takže já jsem pořád čet a a vždycky jsem, samozřejmě to, co jsem čet, tak jsem referoval v té rodině. Takže se mě si každý člen naší rodiny dělal legraci, že jako jeden z mála nebudu hudebník, ale, ale, budu novinář. No a ono se to fakt stalo. No a já, jsem, já jsem říkal, že nikdy žádný novinář nebudu, protože pro ně to byla nepředstavitelná věc. A dneska tady sedíme proti sobě a, a povídáme si o tom, že jsem o novinář. O novinářské no. Dokonce já jsem v úvodě vzpomínala, že jste se dostali velmi blízko k drogám, ale sám s tím neprepadli. Jaké období to bylo? Já jsem dokonce nikdy ani neskusel. Uh -huh. já, jako, já jsem měl z drog vždycky hrozný strach. A to nebylo strach z toho, že, že by se mi něco mohlo stát, nebo že bych něco osvetovaný provedl. Ale já jsem měl strach z toho, že by se mi to líbilo. A uh, protože jsem dělal terénního sociálního pracovníka, čímž teda vysvětluji, jak jsem se dostal uh, blízko k drogám, a chodil jsem do romských komunit, protože z zase v těch devadesátkách vznikaly terénní programy pro uh, uživatele drog, ale ne pro Romy, že jo? protože nikdo nechtěl chodit do romských komunit, tak jsem to bohužel viděl zblízka a viděl jsem spoustu svých kamarádů, spolužáků, vrstevníků, který prostě úplně jako propadli tehdy drogám já myslím, že jsme byli první generace, která to chytla, protože on, oni tu drogy byli i za socialismu, že jo? Tady se Brown prodával ve velkém, ale tak nějak se o tom nemluvilo, nic se o tom jako nevědělo. A najednou prostě se začal vyrábět pervitin, který byl relativně levný a, a dostupný, a začal se čichat Toluen, že jo, což bylo úplně super levný. Jste za 20 koupila plechovku, měla jste to na týden. A já jsem bohužel jako viděl, jak ty uh, ty, ty lidi z komunity prostě propadají jako já nechci říct splošně, ale strašná část lidí, který jsem znal uh, propadla těm drogám, Ty chučí romové prostě tomu toluenu a, a ty gádžové prostě propadly tomu pervitinu a, a, a bylo vlastně hrozně smutný vidět, jak třeba lidi, který já jsem znal celý život ze školy, tak o tři roky později už nebyli schopni mě poznat. Mm -hmm. a, a je to paradox, že do teďka, když se s nima potkávám, a oni už nemají ty zuby že jo, ve 40 a, a mají různé jako problémy, tak se hezky bavíme o tom, jak mi ty učitelky ve škole vždycky předpovídali, že budu ten kriminální a ten odpad té společnosti. A pak ty lidi, který vlastně vycházeli z úplně jiných poměrů, měli úplně diametrálně odlišné životy od nás, tak fakt skončily jako ty, jako ty prostě. Čím to bylo, že nastala taká to vlna? Bylo to i tím, že ty tí lidi prepadli tomu proto, lebo to bylo prosto lehké řešení Těžkostí, problémů, které se vtedy děly? Do jisté míry. Já jsem přesvědčený, že to byl euforie z té svobody. Za A, že prostě lidi byli vlastně nadšení tím, že uh, teď můžou všechno. Za B, si myslím, že to byl absolutní nedostatek informací. Dneska už každý malý dítě o drogách něco ví. Moje 15-letá dcera, když jsem ji chtěl začít poučovat, o tom, jak se má chovat bezpečně a bezpečný sex a drogy a všechno, tak mi mávla rukou, říkám si, tati, nech toho. <laughs> že to už všechno no, rozné. Jasně. A, mm -hmm. a, my jsme, a, my, jsme to prostě ale jako nevěděli, nám to ve škole nikdo neříkal. Ty učitelky, které nás učili, byly furt ty stejný soudružky, co tam byly za socialismu, akorát už se jmenovaly paní, že jo? Už nebyly soudružky. A, a, oni o tom nic nevěděli, prostě oni si vůbec neuměli představit, že něco takového přijde. A pak najednou se někdo uvědomil, že, že, tady máme opravdu vlnu, která prostě přišla nejenom k nám, to přišlo do celé Evropy. A, a, nikdo na to nechtěl dávat peníze. Jako můj tehdejší guru, což byl street worker, opravdu velmi zkušený, jmenoval se Pepa Vinš, taky <coughs> už neboští chudák. Tak vždycky říkal, investujte teď, protože potom to bude stát 20 krát tolik. Investujte do prevence a nikdo ho nechtěl poslouchat. A pak se všichni hrozně divili, kolik to stojí peněz, prostě, že, že, že se léčí žloutenky HIV pozitivní různý druhy. Salmonel, neléčitelných jaterních poškození a žloutenek, že VBčka, který se šířilo teda úplně masově. A myslím si, že ta, tam paradoxně Pavel Bem, který je odborník a diktolog, tak, tak toho měli víc poslouchat a neposlouchali. Vy, Patrik, hovoríte, že jste nechceli být novinár. Ako jste se ale teda k novinárčině nakonec dostali? Úplným omylem. Omylem? Já, ja, já jsem nikdy nechtěl být novinář. Moje představa byla, že Buď to budu automechanik, protože jsem měl rád auta, nebo se budu živit počítačem. Já jsem začal chodit prostě s holčinou, jejíž máma byla uh, novinářka a ona zase měla tu představu, že uh, mě musí furt někam posouvat, i když já jsem nechtěl. Čili uh, ona mě v uvozovkách jako vlastně nutila, ono to zní negativně, ale vlastně mě pozitivně nutila, abych začal psát texty nebo abych se učil fotit. A k já jsem měl blízko, protože můj otec je výborný fotograf. Že já jsem od malička že fotky a vyvolávala tak. Takže ona mě nakonec tak vlastně umluvila, že že jsem začal psát a začal jsem fotit. No a díky ní jsem se vlastně dostal v sedmnácti do té Černé hory přes Bělehrad a trošku složitou cestu kde byl vojenský konflikt a začal jsem vlastně dodávat informace do českých médií z těch uprchlických táborů, protože tady samozřejmě žádné informace nebyly. <kly> no a mimo jiný, teda, když jsem se vrátil zpátky, tak jsme tady sehnali peníze, kamion, plný kamion v oblečení, techniky, traktor a, a odvezli jsme to osobně do té Černé hory, což byl hrozný boj. Ale vlastně takhle jednoduše já jsem se stal novinářem. Pojďme ale teda ještě k tomu utěčenickému táboru. Přispěvali jste teda do českých médií, ale jak jste se dostali k té příležitosti? Oni vás oslovili. Ako vás věděli, to, to že jste tam? To bylo tak, že já jsem potkal redaktora České televize, a tehdy jsem si myslel a dlouhý leta jsem si myslel, že to byl tady místní Karloho Rožánek. Mm -hmm. Ale vlastně nevím, že my jsme se o tom s Karlem nikdy nebavili, takže já teď vlastně nevím, který, kdo to byl, a už je to 25 let skoro, takže já už prostě teď nevím. Každopádně, uh, Všechno, co jsem dostal, byla mailová adresa na nějakého editora, kterýmu já jsem posílal maily. A bylo to tak, že tam byla jediná, jediná internetová kavárna. Pro mladý, kdo neví, co to byla internetová kavárna, tak to byl prostor, kde jste za peníze mohli na internet krátce. No ale ta byla hrozně drahá. Na, na, na místní poměry, protože tam byl internet přes satelit a bylo to příšerně drahý. Takže já jsem měl třeba jenom 10 minut. A za těch 10 minut jsem potřeboval poslat zprávy do Romea .cz, do České televize, poslat zprávy rodině, poslat zprávu partnerce, někomu. Takže tam já jsem se paradoxně naučil psát na počítači. rychlo, Protože jak jsem spěchal, tak jsem mm -hmm. musel furt zrychlovat, zrychlovat, zrychlovat. Takže výsledek byl těch 180 úhozů, to mám do dneška. A všichni si myslí, že jsem se naučil ve škole. Ale já jsem se to naučil tam. Čiže redaktor České televize přišel, oslovil vás. Já jsem vám... neposílal uh, zprávy z, uh, do, do Čech, do, do, do Prahy, takže já jsem. Takhle tímhle tím způsobem posílal zprávy do Prahy. Čiže to byly písané zprávy. Psaný, nič. Jasně, jasně. Mm -hmm. No, tak kamery nebyly. Jako představa, ano. že přenesu uh, video, byla, nevím, se, se posílaly karty autobusem. To jste dělala takže jste se domluvila s autobusákem, dala jste mu disk, mm -hmm. jako, nebo že karty nebyly se pásky, že jo. Se posílali a dala jste to autobusákovi a v Praze si to na Florenci někdo vyzvedl. A jak dlouho jste tam potom zůstali? Já jsem se tam vůbec vracel, takže uh, já si myslím, že dohromady jsem tam byl třeba dva roky. Ale já jsem uh, jel do Prahy, tady jsem onemocněl, bo, bo nebo Já jsem onemocněl tam, ale v Praze mi zjistili, že mám žlutenku, takže mě zavřeli na infekční. Takže jsem tady byl asi měsíc, pak jsem se asi sebral s kamionem, jsem jel zase zpátky, pak jsem přijel zase do Prahy, pak jsem jel zase zpátky, pak jsem nějakou dobu zůstal v Chorvatsku, což už bylo po konfliktu. Takže já jsem k tomu Balkánu měl hodně blízko a chtěl jsem tam zůstat. To byl můj jako plán. Vlastně pořád je to můj plán. Já vždycky vyhrožuju dětem, že, že, uh, že, se seberu, koupím si barák v Chorvatsku a do konce života budu plavat a jíst ryby. Takže, <laughs> <laughs> takže uh, myslím, že jaký dva roky, že jsem tam jako pendloval. Utečenecký tábor, to je město, kde je mnoho novinářských příběhů určitě. Jaké mm. z těchto novinářských příběhů vám utkveli v paměti? Mě tam utkvilo v hlavě tolik věcí, já jsem je všechny napsal do té knížky. A abyste mě teď zabila, tak vám žádný neřeknu, ale uh, myslím si, že jestli mě opravdu něco nejvíc zaujalo, tak to bylo rozdělení mezi muslimskou a křesťanskou komunitou, přestože šlo o Romy. Protože já jsem tam zažil takřka neuvěřitelný situace, kdy uh, krásná, vzdělaná Romka utírala zadek, že to musím takhle říct, tupýmu, blbýmu. Nevzdělanému Romovi, který mlátil a považovala to prostě za poctu. Takže. Vážně. No, strašný prostě. Pro mě, jako, jako návštěvníka zvenku a, a evropského Roma, to bylo něco tak nepochopitelného, že uh, do, do dneška vlastně vůbec nechápu, jak se to mohlo stát. Navíc prostě uh, spoustu Romů tam vlastně vůbec nevědělo, proč museli utýct, takže tam došlo k takovému paradoxu. Že my jsme těm Romům vysvětlovali, <laughs> proč v tom táboře jsou. Mm -hmm. A uh, oni vlastně jediný, co věděli, je, že tam přijde někdo a zastřelí je. Ale nevěděli, protože tam se opravdu střílelo hodně kolem toho Kosova. Ale oni nevěděli, jestli to jsou Albánci, nebo jestli to jsou Srbové, nebo před kým vlastně utíkají. Takže i k takovýmhle situacím tam jako docházelo. Prostě strašný. Představte si, že se, že, že vyjedete 15 kilometrů od Prahy, ale vrátíte se o 100 let dozadu. A tím bych vlastně tím se dá krásně schrnout to, co já jsem tam všechno viděl. Ako vyzeral taky váš typický den v táboře? Typický den v táboře vypadal tak, že jsem se zbudil v domě romského krále, který mě u sebe ubytoval, což byla vlastně jediná moje Romského výhra krále? Bezprce. Já jsem bydlel u romského krále, ano. Ty uh, romové, kteří žili poblíž toho tábora, tak tam měli jednu autoritu. My tomu na Slovensku říkáme vaida. Uh -huh. uh -huh. Tady byste tomu říkala v Čechách asi, já nevím, předseda vlády třeba, nebo mm -hmm. někdo, prostě někdo, kdo má autoritu a všeobecný respekt. Takže já, když jsem přijel do té Jugošky, do toho tábora, tak protože ta moje tehdejší Tchyně v úvozovkách samozřejmě tam dorazila až později, tak já jsem jednou zjistil, že nemám kde bydlet, že nemám kde být. Takže jsem tam našel romského krále, u kterého jsem věděl, že tam existuje. Vysvětlil jsem mu situaci, řekl jsem mu, kdo jsem, a on mě ubytoval u sebe doma. Což si myslím, že mě zachránilo před tím, aby mě tam někdo dal, uh, jaksi přes Tlamu, nebo, nebo si o tam tu dvor odvez žen, <laughs> protože takřka neustále mi tam někdo nabízel <laughs> ženu. Protože ten můj český pas pro ně znamenal cestu vlastně do ráje. Mm -hmm. Čili uh, on... záchranu. No, oni proto, aby zachránili ty děti, mm -hmm. tak mi je nabízeli, takže jsem tam měl na výběr z mnoha manželek od 14 do 40 let. Vlastně, kdybych si měl vzít všechny, tak bych musel asi vykrást banku. Takže já jsem se zbudil v Domě romského krále a většinou jsem uh, v v obcházel uh, ty neziskovky a řešil jsem s nima, co aktuálně potřebují ty lidi uh, z té části. Jsem si vybral jednu část toho tábora, protože. Tam bylo prostě 25 tisíc lidí, to nešlo obcházet všechno. Takže já jsem většinu času e, pracoval v tom nezisku a menšinou jsem popisoval e, to, co jsem viděl. Jenže jsem neměl počítač, takže jsem psal na papír, že jo? Takže jsem psal na papír, pak jsem musel do té internetové kavárny, kde jsem zaplatil těch 20 dolarů. A za deset minut jsem to musel všechno Op, posílat. Mm -hmm. Takže je fakt, že když člověk píše text ručně, tak si ho pamatuje, což je, což je největší vlastně výhoda ručního psaní. Stretli jste tam nějakých zahraničních reportérov? Stovky. Známých možno někoho, nějaké známé jména, kteří uh, přišli reportovat o tom, co se tam děje? <laughs> Známý jména žádný, ale novinářů stovky. Mm -hmm. tak a myslím, že zrovna tenhle ten tábor kolem uh, té podgorice, že protože tam působilo spoustu neziskových UNHCR, eh, Spojený státy americký, IOC, IOCC, ADRA. Tam vlastně opravdu fungovalo těch neziskovek hrozně moc. Takže samozřejmě i pro novináře to byly zajímavý jako příběhy. Ale chvílama jsem měl pocit, že tam všichni jezdí točit takový ty hluboký lidský příběhy, ale nikdo se nechce sebrát a, a udělat něco aby se to tam jako změnilo. A já, protože mi bylo 17 a myslel jsem si, že zachráním svět, tak jsem tam přivez s velkou slávou ten kamion toho v oblečení, mm -hmm. abych zjistil, že je to vlastně úplně k ničemu, protože jsem pomohl jako pěti rodinám, ale nebo deseti, že jo, ale prostě. Ale jich tam bylo mnoho víc. No, jich tam byly tisíce, mm. že jo, to bylo šílené. Bylo to právě tam, kde jste se ocitli s puškou při hlavě? To byla situace, teda musím říct úplně šílená. My s jedním uh, Slovákem Uh, se jmenoval Dodomurín, uh, kdy už je chudák nebo štík. Tak my jsme šli po přechodu, uh, si představte tu situaci, kde jdete s nákupem. Jdete s nákupem, přejdete přechod a najednou zastavila zastava, to, to, to bylo auto, Policejní z něho vyskákali policajti a jeden voják, uh, čím jezdili v, v, v kombinacicky dva policajti a voják. Uh, chtěli po nás doklady, my jsme vytáhli doklady a ve chvíli, kdy zbadali, že jsem Čech, tak jsem měl v okamžitě prostě mi narazili na zeď a v okamžitě jsem měl pušku na hlavě. Mm. A teď máte ten moment, kdy je mám 17 máte pušku na hlavě. Vůbec nemáte ponětí, si je ta puška nabitá, nebo jestli ten člověk machruje, nebo nebo co se vlastně děje. Já jsem se tvářil, že že nerozumím, uh, že nerozumím srbsky. Oni si tam začali mezi sebou nadávat, že uh, Havel byl jeden z těch lidí, kteří podpořili nálety na, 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 na Jugoslávii. A. Teď si říkáte, ty, co když se mu ten prst smekne? Hmm. Nebo co když to má fakt jako nabitý? Kdo mě tady jako najde? Tady mě nenajde nikdo. A to byl ten moment, kdy jsem si říkal, ty vole, co tady děláš? <laughs> a fakt jsem byl jako vyklepaný, protože prostě člověk jako, já bych byl vyklepaný i dneska, že ono se o tom dneska docela hezky mluví, ale tehdy jako to bylo fakt složitý. No A, a nakonec teda jako nás nechali bejt a odjeli, ale prostě Myslím si, že třeba ještě půl roku potom jsem se jako občas dost blbě budil, protože vlastně nechcete mít jako pušku na hlavě. Já trochu preskočím na závěr toho konfliktu v Jugoslávii rok 2001, útok na Světové obchodné centrum. Zažili jste ho při novinářské práci, kde jste vtedy bolí, co jste řešili? Já, jsem, já si pamatuju přesně ten den, protože jsem ležel doma ležel jsem doma a koukal jsem na, na televizi a ve zprávách se objevily takový ty slavný obrázky toho, jak letí to letadlo, takový ty profláklí. A já jsem byl bytostně přesvědčený, že to je nějaký film, ale bylo mi divný, že je na spravodajském kanále. Hmm. A furt jsem jako přemýšlel, co se děje. A najednou jsem si jako uvědomil, že prostě to je realita. Že, že se fakt jako, že došlo k této tý šílenosti my si to vůbec neumíme představit tady, protože my takovýhle věci neznáme. My přece jenom jsme malý stát, kde se ti milionové, kde prostě největší jako terno je, když se Babiš stoupne prostě tady k, k pultíku a v obstoupí jeho poslanci a mluvíme o tom tady pět týdnů, jo. Ale tady najednou prostě letí jako letadlo a vlítne do baráku a pak do Pentagonu, že jo, spadnou dvojčata. A já jsem teda tehdy uh, hrál s kapelou, čili jsem nedělal v žádné redakci, jsem jezdil po světě s kapelou. Ale prostě do dneška si pamatuju ten pocit, kdy jsem si říkal, jako teď ty novináři, jako, ono to zní hrozně bizarně, jo, ale teď mají ty novináři fakt žně. Hmm. Tohle je prostě materiál, se kterým se dá právě. Můžete psát knížky, můžete točit filmy a to se všechno samozřejmě děje. Že jo. A zároveň jsem si říkal, jaký jsou ty novináři vlastně <laughs> hyény, protože tohle je strašně neštěstí. Představte si, kolik lidí tam přišlo o život, kolik lidí tam přišlo o přátelé, rodinu a jakým způsobem ještě k tomu. A pak z toho byla jako válka vlastně, že jo, v, v proti Bin Ladinovi, že jo, vůbec Afganistán. Takže eh, jsem si fakt říkal, že my jsme vlastně trošku jako hyény, no. Od... Jedna strana je nazvat to, na jedné straně se to dá nazvat něco z toho hyjenismou, na druhé. No ale jakým způsobem je potreba, o tom informovat? Je potřeba o to? tom jako, informovat. No, no, jako říct to musíte, ale jako vyváženě. Na druhou stranu prostě... Je to spravodajstvo. je důležité hledat souvislosti, vysvětlovat ich, dávat ich do kontextu. Právě například proto, aby potom nevznikaly konšpiračné teorie, které... Vznikaly a, zvlášť, a, no, ježiš, a stále, stále vznikají. Já jsem si dokonce koupil knížku. <laughs> o Pravda proč? o útocích 11. září se to jmenovalo. A čítáte si to, abyste se pobavili? Uh, no, to jsem si koupil samozřejmě proto, abych se pobavil. Ale uh, mě spíš jako fascinuje to, že to někdo vydá. Hmm. Že někdo ochotný do toho dát peníze. Takže jak, no, na druhou samotnost stačí se podívat na Sputnik, že jo? nebo dneska na, na prorocký dezinformační weby. Tam by se taky našlo materiálu, jako... Myslím, že docent Chocholoušek by měl opravdu po <laughs> práci postaráno. Z útičeneckého tábora jste se vrátili do Česka a potom jste se opět dostali k novinárčině. Nastupili jste hněd do redakcie i dnes? Ne, jsem tam měl krátkou přestávku. Mm -hmm. Nebo krátkou tříletou přestávku. My jsme tehdy měli z bráchu velkou kliku a prorazili jsme s kapelou Gypsy.cz. Nikoliv tady v Čechách, ale v zahraničí. Takže my jsme uh, tehdy vlastně jezdili po, po, po celém světě a, a hráli jsme s kapelou, což paradoxně jako mi otevřelo dveře k různým lidem. Já jsem uh, potkal spoustu novinářů. A uh, pak jsem na chvilku pracoval na, na, na ministerstvu vnitra, na zprávě uprchlických zařízení. Jsem pracoval asi rok. Já jsem onemocněl. Yeah. se tehdy projevila nemoc, kterou jsem pravděpodobně měl, ale, hmm. ale nějak jsem se jí jako nezabýval nebo se neprojevovala jinak a začaly mi selhávat ledviny, což bylo pro mě problematický v tom, že na jednou z úplně zdravýho člověka, jehož největší životní problém byla žloutenka, se stal člověk, který užívá prostě 25 léků denně, uh, do něj různý jako kortikoidy, imunosupresiva, chemoterapika, chvíli přibíráte, chvíli hubnete, pak hodně zvracíte, pak zase nejíte a, a, najednou utekl rok a země se stal vlastně po, po, požírač léků, <laughs> který byl rok zavřený doma. A já jsem prostě uh, v tom nejhorším období uh, jsem začal psát nějaký komentáře a posílat to na Idnes. dnes. No a najednou přišlo lano, uh, jestli bych nechtěl psát pro Idnes e a dělat pro Idnes e a tehdy se otvíraly blogy na Idnesu e a jestli bych se teda nechtěl zabývat tím. No a, a... A v té doby jsem tam. Nastoupili jste jako redaktor? Já jsem nastoupil jako administrátor blogů mm -hmm. a, a začal jsem psát texty, které mi ku podivu začala publikovat tehdy Tištěná mladá fronta dnes. Takže ze mě se stal najednou prostě komentátor, redaktor. Čá jsem dělal věci, jakože jsem se převlík za bezdomovce a jel jsem do Ostravy. <koh> a týden jsem bydlel v ubytovnách, abych jako nafotil a popsal, jak to vypadá v těch ubytovnách. To byla mimochodem super zábava, protože mi každý věřil, že Každý mi věřil, že jsem bezdomovec, že jo. Stačilo jako nasadit takzvaný degešmot. Takže já jsem řekl, ne, dobrý pane, já tady mám ten A hned, hned mě všude pustili. No a pak se podle toho natočil film, který se jmenoval Ghetto jako systém, který vycházel z těch mých reportáží. No a užil jsem si takovýhle věci, takže já jsem fakt jako dostal na tom e úplně neuvěřitelný prostor, kde v podstatě jsem si mohl dělat, co jsem chtěl, což se nestává vždycky. Vždycky je to tak, že se na něco specializujete, tady v český třeba máte tady Petr Vašek, čo? to si odborník na, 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 na rozpočty. Na rozpočty. Ježíš ten, ten chlap najde i to, co nevidějí ty politici, že jo. <laughs> No takže každý se nějak specializuje, já jsem dostal ten prostor, v podstatě psát, já jsem psal krimi, psal jsem uh, zpravodajství nebo reportáže z různých akcí, dokonce z koncertů do kultury, <kly> pak jsem různě jako vyrážel, převlíkal jsem se, nebo jsem pronikal mezi fašouny a psal jsem o fašounech, takže já jsem, uh, uh, a to je velký dík jako i dnesu. já jsem na tom i dnesu dostal fakt neuvěřitelný prostor, se realizovat jakkoliv. A oni mě fakt podporovali téměř ve všem, co jsem dělal. A potom jste ale zakotvili v ČT, z jste se dostali do domácej redakcie. Kto vás zavolal pracovat do televízie? Já si myslím, že to vzniklo někde u kafe, kde jsem seděl určitě s Leou Surovcovou, nebo s Pavlou Kubálkovou, nebo s Lukášem Dolanským, prostě s tou starou partou, která tady furt je. A někdo říkal, tak podělat k nám. No a já jsem tehdy jsem přijel za Lukášem Dolanským, jestli teda, jakože bych chtěl dělat tady, no a to bylo nějaký hrozně rychlý, my jsme se dohodli asi za 10 minut a jsem nastoupil do české televize, šel jsem na 24 na 3 týdny a čtvrtý týden už jsem byl v domácí redakci. To bylo takhle hrozně rychlý. Pracovat ale pro události znamená, že jste museli být víc na očiach. Ako vás vtedy přijali diváci? No, to bylo zajímavé. Být na očích má dvě výhody. Jedna výhoda je, že vás každý poznává a občas vám policajt odpustí pokutu, což je jako dobrý. Pak je tam ovšem jedna nevýhoda, že vás každý poznává. <laughs> a tu a tam prostě na vás někdo křičí v metru, že jste prolhaná špína české televize a od kdy cigoši můžou dělat redaktory v české televizi. A to bylo něco, co prostě bohužel s čím jsem se jako setkával jako velmi často. My jsme přijeli někam točit, když jsme přijeli ve dvojici, s, s redaktorem, který nebyl Rom, tak se nám třeba stalo, že se mnou se nebavil ten respondent, ale s tím druhým redaktorem, jo. Mm -hmm. pro mě bylo třeba něco neuvěřitelného. Pak jsem zažil jako situace, kdy mi lidi nevěřili, že jsem redaktor České televize. přestože mm -hmm. že jsem přijel v SAKu, přijel jsem se štábem, tak já jsem musel jako dokazovat, že jsem skutečně redaktor České televize. Já jsem musel takovéhle věci jako řešit, jo? A, a je pravda, že třeba já jsem točil krimi. A s policií jsem měl teda neuvěřitelně dobrý vztahy, paradoxně. No? Ale z kraje, strašný. Vlastně, mě nepouštěli ani za dveře. Bylo to hrozně problematický. Zaplať pámbu mě všude otevřel dveře Ríša Samko, který ho už všichni znali. Takže jsme vlastně využili těch jeho kontaktů, který už měl. Ale prostě je to vlastně paradox, vypracujete pro největší spravodajskou relaci v zemi, nebo nejsledovanější. A najednou musíte dokazovat, že jste prostě redaktorka české televize. Nebo, že máte kompetenci točit o nějakém tématu. Paradoxní je, že prostě to na redaktor domácí redakce točí o jakýmkoliv tématu, že jo, tam prostě nemáte čas. Ako to bylo na tlačových konferenciách? Tam jste si jako získávali respekt, Tam je vela novinárov při sebe, pýtají se otázky. Já jsem průbojnej Do, a já, já se nebojím. Takže uh, já jsem, myslím, uh, z kraje jsem to vždycky dělal takže jsem si úplně na vzal mikrofon a začal jsem pokládat otázky. A když jsem tohle udělal po pátý, po desátý, tak už i ty kolegové věděli, z kterých redakce jsem a, a, a všichni mě jako respektovali. A musím říct, že jako, b, já mám do dneška s těma kolegama z jiných televizí, ale i tady v český, samozřejmě, já mám doteďka moc hezký vztahy. Já jsem to byl nedávno na rozhovoru a to bylo fakt neuvěřitelný se mu se přišel přivítat se na každý, kdo v tom baráku zrovna byl, což bylo hrozně příjemné. Já jsem dokonce čítala, mm. že vás na nějaké tlačové konferenci ignorovali kvůli vášmu původu. No to, šižmarja, to, to, je právě, to byly ty začátky, mm -hmm. jako ignorovali mě velmi často, jo, Ale, ale třeba politice, jo jako nás ignorovali, protože prostě jsme někam přišli, že já jsem si stoupnul jako do řady těch redaktorů, kteří čekají na ten rozhovor, ten politik dal rozhovor všem a mě obešel, že mm -hmm. <laughs> to se jako stálo. Ale pozor, jo, my jsme tady s Richardem Samkem opravdu se třeba dostali do situace, kdy nás poslali točit dělnickou stranu, a najednou jsme se prostě otočili a stáli jsme my, dva, sami Romové, uprostřed hloučku jako příznivku, příznivců dělnické strany. A tam mm -hmm. fakt šlo jako krk v ten moment. Jo. Pak jsme si jako říkali, se? no Ježíš, Maria, mm -hmm. vy jste se nebála. Bála. Bála no. <laughs> a nebo a. prostě jsme šli točit se zelenou směškovou. Uh, po, po Majdanu tady nějaký akce těch, uh, těch proruských tady příznivců jaksi Putinových a ty po nás normálně házeli věcma a plivali po nás, jako to, to bylo opravdu šílení. Jako ta agrese proti české televizi, konkrétně jako proti instituci, uh, byla už takhle dost jako ostrá. A, a, já ještě rom, že jo, čili já jsem to vlastně dostal dvakrát, že jo, jednou za to, že jsem z české televize a po druhý za to, že jsem rom. Dokonce jsme se rozprávali o tom, že vás raz zatkli, lebo neverili, že jste novinárom. To bylo kdy? To bylo, uh, to byly, když byly uh, ve šluknomském výběžku ty nepokoje, uh, byly tam velmi časté demonstrace uh, proti romský. Já myslím, že to byl rok 2012, ale teď bych za to ruku teda do vohně nedal. A to bylo tak, že uh, já jsem točil tu demonstraci uh, pro z tehdy, že jsem ještě nebyl v Český. A za Českou tam tehdy byla Lea Surovcová, si pamatuju do dneška, že ta se za mě přemlouvala u, u té policie a pár kolegů z Českého rozhlasu a najednou tam blítla policie, strnul nějaký konflikt. Já jsem ještě předtím upozornil na to, že ty, ty demonstranti mají zbraně. Čiže jsem si všiml, jak si jeden upravuje jako pistoli na, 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 na pásku, jí měl v pouzdře. Najednou se strhla bitka, no já jsem samozřejmě jako říkal kameramanovi toč, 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 že jo, a teď prostě jsem si ho řídil, aby, aby, aby jsme měli nějaký obrázky, no a najednou klepetá hubu na zemi, klečili na mě dva policajti, mm -hmm. jako, a já na něj ječím, že jsem novinář, ať mě nechají bejt, a oni jo, to určitě, ty jo, ty novinář, že jo, a mě, mě odvedli do Antonu, <laughs> jako jsem seděl v Antonu, vysvětloval jsem jim, že jsem novinář, oni mě teda... Mě no vůbec, oni mě normálně posílali mm. někam. A tehdy právě si myslím, že Lea Surovcová jim jako potvrdila, to, že jsem novinář a ještě kolegové z Českého rozhlasu jim potvrdili, že jsem novinář, takže mě s omluvou jaksi jako propustili z toho Antonu. Jo. Ale já jsem normálně úplně natvrdo dostal klepeta, respektive ne klepeta oni mi dávali ty umělý, ty, ty, umělý pásky, který má ta zásahovka a normálně mě násilím jako fakt botáhle, jako držku odřenou, pardon, teda v oblečej, jo. A prostě no, strašný. A nikdo mi nevěřil, že, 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 jsem redaktor. Vy jste s Richardom Samkom zažili stretnutě s so oslovenským slovenským politikom Marianom Kotlebom. Ano, ano. Co se tam dělo? Uh... No my přímo s ním jsme se nepotkali teda, ale bylo to tak, že my jsme byli nějaký demonstraci zase jako příznivců tady e, krajní pravice a on tam měl teda opravdu velmi rasistický proslov, který jsme natočili na mobil a e, protože jsme znali ty ty policajty, který tam měli tu službu, tak jsme šli za jejich šéfem a pustili jsme e, mu to video, aby teda viděl, co tam říkal. No a, a když slizal z peldy, ho rovnou sebrali a odvezli tady <laughs> na Vyšehradskou. Takže na, na, nás má jedinou památku, že jsme ho tady nechali. Jako, že jsme byli, Co je paradoxie? Je, že jsme byli jediný, kdo se té policie ozval. A kdo rozporoval, teda kdo upozorňoval na to, že ten člověk má takhle radikální, rasistický jako věci a říká to veřejně. Jo. Což je vlastně smutný na jednu stranu, protože tam bylo, já nevím, 150 příznivců dělnické strany a dalších 50-100 čumilů, a nikdo se prostě nevozve a řekne, hele, tohle ale prostě sorry, nemůžete tady nabádat k tomu, aby prostě všechny Romy naložili do dobytčáků a odvezli je ven ze země, že jo, to je prostě čirý rasismus. Navíc jako ne, ne úplně nepodobný tomu, co tady dělali na cestě, že jo, jako, a teď bych si představoval, že se vozve těch lidí deset a ne dva. A potom se Marian Kotleba <hým> dostal do vrcholnej slovenské politiky. Ano, neuvěřitelný. Neuvěřitelný. V českých médiách pracuje zopár romských novinárov, náš kolega Richard Samkový, Jarmila Balážová. Je to stále málo? Je to tragicky žalostně málo. Nevím, jak to mám zdůraznit, aby to jako vyznělo, že to je opravdu katastrofa vlastně. Abyste mohla ovlivňovat uh, veřejný mínění a mohla přinášet uh, pozitivní zprávy nebo obrazy Romů v různých jako, situacích tak potřebujete média. Bez médií prostě nemáte šanci. A tím, že je tady třeba Ivetka Demetrová v rozhlase, je tady Rená Horvátová, Jarka, Vojta Lavička občas něco natočí, taky bývalý dramaturg České televize, Ríša Samko, ale je to furt, to spočítáte na prstech dvou rukou. Je to tragédie. My jich potřebujeme 50, 100. A čím to je? <coughs> je to tím, že nechcou být Romově novináři, nebo tím, že jim média nedávají šance? Já myslím, že to je kombinace. Je to kombinace toho, že uh, ta novinařina už dneska není top povolání, jako to bývalo dřív, čili a navíc ta, uh, ta důvěra v ty novináře není tak uh, veliká, jako jako bývala. Uh, to je jedna věc. A druhá věc je ta, že Roma si na obrazovku prostě málo kdo pustí, co si budeme říkat. Jo. Je pravděpodobnost, že by v každé redakci nějakého obrazového média byl Rom, je scifi. Britská BBC například velmi aktivně přemýšlela nad zložením svoje redakcie, nad tím, jaký ľudia tam pracují. Mají dokonce plán, který se týká různorodosti a chcú, aby boli v televizi zastupené aj. menšiny, tak, jako jsou zastupené v spoločnosti. <hým> Vedeli byste si představit, že by podobnou strategiu přijali české média? Naprosto. Naprosto bych si to uměl představit, že by uh, v každém tom médiu vzali ohled na rozprostření těch obyvatel v zemi. No? Mm -hmm. Protože uh, potkat roma novináře je sci ale potkat třeba novináře uh, tmavý pleti, uh, čili Černocha, je tady v podstatě taky sci-fi. Já si pamatuju, jak tady lidi demonstrovali, nebo křičeli na internetu a všude když se Ray Qurantenk stal prostě moderátorem hlavních zpráv na nově. Přitom to je neuvěřitelný, skvělý moderátor, za mě prostě parádní člověk, který je moravák pro boha, jak poleno, ale stejně se tu našli prostě lidi, kteří byli ochotní ho fakt neuvěřitelným způsobem urážet. A myslím si, že kdyby to bylo pravidlem a ty lidi si na to zvykli, že prostě podle toho zastoupení těch menšin v zemi tu ty lidi jsou, v těch médiích, tak prostě už by někdo takhle nenadával. Jo. Jako my, my, vlastně se připravujeme vo, vo šanci ukázat všem jo, si navzájem vlastně, pardon, navzájem ty, ty věci, které jsou dobrý, že jo. Teď je romský novinář vás přivede někam, kam prostě vy se sama nikdy nedostanete, že jo. Což je super. Jako v Americe, když jsem byl v Americe a jezdil jsem uh, po, po různých stážích jako v médiích, tak prostě, američani mají třeba model u policie, kdy prostě pro každou menšinu mají svůj tým. Čili hispánskou menšinu řeší hispánský tým policie, azijskou menšinu řeší azijský tým policie. Proč prostě nepodporovat to, aby ti Romové prostě se podíleli na, nejenom na médiích, ale prostě na, na, na tom životě vlastně v Česku? Mali by Romové pracovat právě na romských témách? Mali by se takto profilovat? Ne. ne, nemyslím si. Prečo? Myslím si, že jako takhle. To, že Rom dělá romský téma, bohužel je holej fakt. Velmi často Romové, když už se dostanou do médií, tak dělají jenom ta romská témata, protože se to po nich chce. Ale zase už se tím vyprofilujou, zase jako, jako novináři jednoho tématu. Mm -hmm. Pro mě by, by bylo daleko zajímavější, kdyby uh, Rom dělal cokoliv, Jinýho, nebo jakýkoliv jiný téma než, než to romský, ale zároveň uměl udělat to romský. No, protože je pravda, že do nějakých komunit, a to je to, o čem jsem mluvil před chvílí, do některých komunit se prostě vy nedostanete nemáte šanci tam projít. Zatímco ten Romeo, jo, navíc my vládneme romským jazykem, což je univerzální jazyk, ten se domluvíte po celé Evropě. Čili má to spoustu výhod. Ale nechtěl bych, aby se z toho stala jenom výhoda. Já sám jsem uh, vlastně byl velmi často tlačen do toho, abych prostě ta romská témata dělal a pak jsem to prostě odmítal. Řekl jsem, já to já nebudu, protože se nechci profilovat jako novinář jednoho tématu. My sme hovorili o mnohých nevýhodách, ktoré to so sebou nesie to, že ste rom a s akými vyhrážkami ste sa stretli, s akými situáciami, ale malo to niekedy a nejakú výhodu? Napríklad, že od vás naozaj neočakávali kompetentnú vzdelanú otázku, vy ste ju položili, prekvapili ste respondenta. Já nevím, jestli jsem někdy překvapil respondenta. Myslím, že jsem překvapil policii svou znalostí, že jsem byl 27krát zatčený, tak mm. <laughs> tak jsem překvapil svým mládí, teda v pubertě. To nás policajti sbírali každý týden. Tak jsem překvapil svými znalostmi jako <laughs> policejního prostředí. Ale ne, myslím si, že já ze mě se stal úplně standardní, normální redaktor, který pokládal úplně normální otázky, relevantní a velmi často, když to znáte, to bylo tak, že jsem jel na tiskovku o něčem, o čem jsem vůbec neměl ani páru a po cestě jsem jako mobilem zjišťoval vlastně, co, o jakém tématu jdu točit, to prostě novinář těžký chleba má a bohužel dneska je to tak, že ten tlak na tu rychlost je tak vysoký, že dneska strašně často točíte témata, který poznáváte až u toho točení. A jako český novinári informují o romských témach? Informují o nich citlivo? zlepšujú se časom? Jo, myslím si, že dneska už jo. Ale aby se mohli zlepšovat, tak se muselo stát spoustu špatných věcí. Hmm. Jako před deseti lety si kluk v prostě vymyslel, že ho zmlátili romové kvůli cigaretě. A média z toho měli tři, čtyři, pět týdnů úplně na prostý žně, kdy ta maminka toho zbytýho kluka pořád vyprávila, jak ty Romové jako ho zbyly a jak je to hrozný. Dopadlo to tak, že přišlo tři tisíce nácků do té Břeclavy a já jsem zažil situaci, kdy jsem se schovával s Romkama a s dětma ve sklepě, jako břeclavských domů, protože se báli, že je zabijí ty, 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 ty lidi. A to, to jsem si říkal, no to je hrůza. A to udělali média, tohle. Média. Protože nikdo se nezeptal, jak to bylo. Nikdo nešel na tu policii a řekl, jste 100% přesvědčený, že ho někdo napad. A pak najednou začalo vznikat spoustu jako verzí toho, jak se ten čin mohl stát. A já, já jsem byl u toho, protože jsem zrovna seděl za radu vlády, jsem seděl v té vyšetřovací komisi, čili jsem měl informace z první ruky. A věděl jsem, že to, co ty média tvrdí, není pravda. Ale stejně to furt ty protože to, se to četlo. Rom v titulku přitáhne prostě o 80% víc čtenářů, než když je ten titulek bez Roma. Hmm. Takže eh, najednou ubět, uteklo pět týdnů, ten člověk se policii přiznal, že si to celý udělal sám. <coughs> Vznikly tři články, takže teď tady máme nepoměr, kdy o tom, že tu situaci udělali Romové, že to zavinili, tak bylo třeba 500, 800, 900 textů a o tom, že si to udělal sám byly tři. Nebo pět. Dobře, deset ať nežeru. Což si myslím, že je opravdu jako vrchol. Tak teď tady máte opravdu na ten, ten strašný nepoměr. Pak se stala situace, kdy prostě přišel uh, článek parlamentní listy s tím, že v ústní nad Labem si Romové založili tu politickou stranu a hned ten den jim ukradl pokladník pokladnů a zdrhnul. Jeli to všechny média v zemi. Nova, prima, my na e-dnesu, všichni to jeli. A já jsem tehdy říkal, ne, ne, to, to, prostě ten člověk popisuje věci. Čiže on, on nebyl schopný ten redaktor pro kůpek tehdy napsat, v jakém to bylo hotelu, kde to bylo, kdy to bylo. On nedal žádný fakta. Takže my jsme se sebrali, jeli jsme do Ústí nad Labem, začali jsme zjišťovat, v kterém tom domě to teda mohlo být a nám řekli, že žádná taková akce nebyla. Takže jsme dělali klasickou novinářskou práci. Šli jsme po všech těch informacích, které ten člověk zveřejnil, všechny jsme je vyvrátili, Nakonec jsme zatlačili na ty parlamentní listy a ty parlamentní listy se museli omluvit. Mhm. A pak se stalo něco, co se tu nikdy předtím nestalo a omluvila se všechna média. Jako. A tehdy si myslím, že nastal ten zlom, kdy už bez hlavě jako každý nedával všechno v romech, jako co bylo nějak zajímavý a tím zajímavý, já tu mávám uvozovkama, to posluchači nevidějí, protože Zajímavý je, že Rom něco ukradne, Rom někoho zabije, Rom něco řekne, nevím, prostě cokoliv negativního s Romama. Je prostě tak zajímavý, že máte zaručenou čtenost. Jo, a prostě bohužel leta ukázala, že, že to je furt stejný. Čili média se naučila ty věci pověřovat a myslím si, že se naučila šetřit s tím slovem Rom v tom titulku. Ale ještě pořád si myslím, že většina těch zpráv, které se v Romech ukážou, tak mají ten negativní nádech. No, jako by naprosto banální kriminální činy, uh, s, o kterých prostě za standardní okolností prostě neinformujete, tak se najednou dostávají jako do médií, protože pachatel byl Rom. No. A ako se darí, Patrik, romským médiám, jako Romea, ako se jim darí fungovat, ako se jim darí financovat? Romea si myslím, že už je jako velmi etablovaná uh, na českém mediálním trhu, protože samozřejmě nejstarší uh, má největší záběr a myslím si, že Romea se podařilo to, co uh, co chtěla. Mimochodem, víte, co znamená zkrátka Romea? Zkrátka Romea je romská mediální agentura. Mm -hmm. A myslím si, že to se přesně podařilo Romeo. Většina novinářů, když hledá Roma k nějakému tématu nebo informace uh, o romským tématu, tak, uh, tak jdou na Romeu což si myslím, že byl cíl a zaplat pámu to funguje. Uh, navíc Romea nedělá jenom média, že jo, tam jsou stipendia pro studenty třeba, uh, bývaly tam linky, uh, práce, tam bývalo spoustu jako aktivit. <kly> Takže myslím, že zrovna Romea se daří dobře. Jak se daří financovat, vám neumím říct, protože do toho nevidím, ale vzhledem k tomu, že dosud jako ta Romea existuje, tak si myslím, že to docela funguje a, a doufám, že bude fungovat dál. Bohužel tu nemáme příliš jako velkých, jako dalších romských médií v Brně vychází Romano Hangos, což je časopis, který vydává Muzeum romské kultury. Existuje televize Tuke TV, která dělá takové lifestyle pořady, ale myslím si, že na to spravodajství jako takový tu vlastně nikdo jiný zaměřený není. Při každom takmer každém, vašem rozhovore se sklzava k romské téme. Ani se ani o něj, teraz bavíme, rozpráváme se o něj poměrně dlho. V Našem rozhovore prekáže vám to? Bylo by ideální, kdybychom to vůbec nemuseli řešit? No, tak to by samozřejmě ideální bylo, že jo. Jen. Představte si, že bychom se mohli bavit o úplně jiných věcech a nemuseli jsme furt zabíhat do toho, jestli je nikdo nebo není Róm. Ale prostě my na to jako společnost nejsme ještě připravení. Já myslím, že to bude ještě pár generací trvat. A tím, jak teď vidím vzdělanou romskou mládež a vidím, že, že už opravdu jako Róm středoškolák, vysokoškolák není nic zvláštního, tak já jsem prostě hrozný optimista a věřím tomu, že za pět generací už tady budou sedět naše preděti a bude to úplně v pohodě a budou si povídat o čemkoliv jiném, o fotbale, o muzice, o kultuře, nevím, prostě třeba to tak bude. Ale já říkám, já jsem životní optimista. Nedávno jste získali ocenění Magnesia Litera za svou knihu Skutočná cesta von. Písali jste ju 15 rokov, jste první Rom, který získal toto ocenění. Proč tak dlho? Proč 15 rokov? Já jsem ji nepsal 15 let, to je uh, dezinterpretace něčeho, co, co mm -hmm. já jsem řekl. Já jsem tu knihu začal psát, když jsem se vrátil z té Jugoslávie, což bylo před 20 lety. A mm. uh, samozřejmě, jak to bejbá, tak já jsem uh, tu něco odkládal na zítra, pak za týden, pak za rok, pak za dva, za pět, za deset. Čili tak, ten, ten rukopis furt ležel jako v šuplíku, v šuplíku, v šuplíku, a uh, asi před pěti, šesti lety se objevil ten kamarád, se kterým nás tehdy ta policie, uh, jaksi se zbraněma, ohrozila v té Jugošce. Tak těsně předtím, než umřel, tak uh, on se jako objevil a, a měl tendenci dotáhnout ty věci do konce a naposílal spoustu fotek, který si myslel, že jsem dávno ztratil a čeho měl negativy doma, takže e, jsme dali dohromady spoustu materiálu. No a on pak teda umřel, což e, umřel dost blbě, což pro mě bylo jako hrozně těžký. A když byl covid, tak já jsem to vytáhl z toho šuplíku, zjistil jsem, že je to nepublikovatelný, e, celý jsem to smazal, vytáhl jsem si z toho jenom ty informace a vlastně celou tu knížku jsem přepsal. Z ČT ste sa vrátili potom do IDNESu, tam pracujete do dnes. Keď sa obzriete za vašou kariérou, aká vaša vlastnost vám podľa vás pomohla k úspechu alebo schopnost dostať sa na televíznu obrazovku do celonárodných médií z tých pomerov, z ktorých ste vyšli? Ja přirozená držost. prirozená Drzost. No, jako, ale taková ta pozitivní drzost. Jakože já jsem se fakt jako nikdy nebal. Když bylo pět let, tak prostě uh, jsem vystoupil na festivalu hudebním, romském, uh, kde uh, tch, fakt paradox, jo. když se tam klávesák nějak jako zranil nebo něco. A já, když mi bylo pět, tak jsem normálně prostě přišel a sedl jsem si na to pódium. Když mi bylo dvanáct, tak jsem se dostal do úplně stejné situace v kostele, v kostele Šimona a Judy, kde jsme byli se školou na koncertě orchestru pana Stivína, což je tady český jako jazzový mák. A on si dělal jako legraci a říká těm dětem jako, kdo teda toho pianistu zastoupí, kdo umí, až jsem sebral a šel a odehrál jsem s ním celý koncert, mm. což bylo prostě pro mě celoživotní zážitek, že jo. A mám, e, že nás uslyší, já ho moc pozdravu. A tím letím způsobem já jsem se vlastně dostal všude. Já jsem se nikdy nebál něco zkusit. A i když jsem ty věci dělal špatně, tak, e, tak, tak jsem šel a zkusil jsem to, protože a z toho vychází to moje moto. A já nezlám slovo nejde. Prostě jdu, zkusím to, když to neumím, tak se to naučím. A když se to naučím, tak si hold přiznám, že jsem se lhal, ale dokud to neskusím, tak to nevím. Jste hudobník, podnikáte v IT, novinár, teda spisovatel. Je těžké vás napchat do jedné škatulky. To je zajímavý, jo. Která z těchto rolí je pro vás ale ta nejsilnější a v které cítíte nejvíc zkušeností? Komentátor, rozhodně. Hmm. Já si myslím, že uh, Komentování už je něco, u čeho já zůstanu, doufám, jako do důchodu, o, protože v tom si myslím, že jsem se jako vyprofiloval, vypsal. Navíc, až si přečtete tu knížku, tak já vždycky říkám, že ta knížka je jeden dlouhý komentář. To, to, mm -hmm. to není, Tam nejsou žádné dialogy, to je, čirej komento, to je čirý komentovaný vyprávění. A kdybyste, Patrik, mali dát teraz nějakou radu tomu chlapcovi z romské komunity na Žižkove, kterým jste boli, svoju mladšiemu já, čo byste mu teraz, jako zkusený novinár, odkázali? Ježiške. Prosím tě, choď do školy, nechoď za školu, <laughs> nekupuj si pro boha to auto, <laughs> a poslouchej ty učitelky, nesnaž se je zbalit a až ti, prosím tě, někdo řekne, že se můžeš potkat s Madeleine Albrightovou, tak řekni ano. <laughs> Nedělej machra. Dodává Patrik Banga, komentátor portálu iDnes. No a tento, ale i další díly nášho novinářského podcastu Background ČT24 najdete na všetkých podcastových platformách, na Facebooku, ale aj na YouTube. No a zo štúdia na Kavčích horách vás pozdravuje Jana Ďuďáková. Na Děkujeme.